Zdravím dámy a pánové a vítám vás všechny zpět u mého let's play kariéry ve VRC9 a vítám vás na startu třetí sezóny. Podařilo se nám postoupit do kategorie VRC2 a tady už jde veškerá sranda stranou, protože jestli jsem pochopil vše, co jste mi dříve vysvětlovali a popisovali ohledně rozdělení kategorií VRC2, VRC3, tak tady už bychom měli mít tovární podporu, tady už nejsme jenom takový nějaký poloamatérský tým, ale tady už jde vyloženě o mnohem prestižnější záležitost a jsme krůček tím pádem od vrcholné série VRC, ale musíme zvládnout vše, co bude potřeba v této sezóně. S novým týmem Hyundai, čili máme před sebou, doufejme, zajímavou sezónu. Tady už se díváte na naši novou krasavici, také na náš nový tým. A když se na to podíváme konkrétně podrobněji, tak tady vidíte, že budeme mít před sebou co dělat, co se týče výkonnosti vozu, protože tento tým se soustředí především na spolehlivost a odolnost, kde už je tady dost upgradeů hotových oproti našemu předchozímu týmu, ale tady zase trošku pokuláváme. Nicméně není to špatné, základní stavební kámen je velice dobrý, ale budeme muset sbírat zkušenosti. Uvidíme, jak to bude finančně ve VRC2. Jsem zvědav, jak nám to půjde, jak nám to nepůjde. Jsou tady nějaké nové věci, dámy a pánové, to jsem vůbec netušil, že do hry budou přidávat v té kariéře postupně ještě další věci. Já jsem myslel, že už tak jako vše vím, vše znám, ale podívejme se na to. Hnedka tady první event je nějaký maintenance, údržba a je tady uvedeno, pozměňte poškozené části vašeho vozu, abyste zlepšili spolehlivost. A potom je otestujte v testovací fázi. Čím více natestujete, tím spolehlivější ta součástka bude. A cíl je jakoby dostat se co nejdále to bude možné v tom daném čase. Čili nejenom, že získáte nějaké... Nezískáme žádné peníze. My zaplatíme 6500, abychom tohle prostě zvládli a udělali. Ale zkušenosti získáme, alespoň když už nic. No to není sranda, 6500, když máme 40 000 rozpočet. A když už je řeč o těch penězích a podíváme se na, snad to tady najdu, na týmové cíle, tak máme během 4 týdnů vydělat 20 000 dolarů a nenechat morálku klesnout, takže zdá se, že tady už opravdu jde sranda stranou a že tady už to skutečně začne být pořádně náročné, tak tady toho týpka právě, kterého sledujete, asi budeme muset potěšit, to by měl být nějaký týmový boss, tak uvidíme, snad to klapne. No a asi nezbývá, než se na to vrhnout. Já vám předem děkuji za pozornost, za lajky, za vaši podporu, za všechny komentáře a můžete psát do komentů vaše predikce, jak se mi tahle sezona vydaří nebo nevydaří. Uvidíme. Měli bychom být víceméně zvyklí na ten vůz, protože výkonnostně by to mělo být plus minus podobné. A samozřejmě záleží, jaké má který tým upgrady a tak dále. Ale neměl by to být zásadní rozdíl, takže snad už budu mít nějaké zkušenosti z předchozí sezóny, aby mi to pomohlo. No a pojďme rovnou vyzkoušet ten první typ eventu a uvidíme tedy, co to způsobí, co to bude. Ještě se pojďme v rychlosti podívat na naše zaměstnance, když tak je prohodit. Budeme si muset odemknout fyzioterapeuty, protože my je máme zaměstnané, ale potřebujeme tu funkci odemknout u toho nového týmu. Zdá se, že tu nemáme nikde ošetřovnu, kde by mohli fungovat, takže musíme na tom zapracovat a teď už pojďme do akce, do první akce. Je to ten klasický tréninkový okruh nebo jsme někde jinde? Teď si nejsem úplně jistý, já si myslím, že ne, možná ve stejné oblasti. Každopádně tady je první pohled na náš stroj. Připraven. Doufáme, že ho hned nesešrotuju při první příležitosti, to by bylo nemilé, nepěkné. Wow, takový výhled nádherný, tak to je masakr. Tak, 4,5 km trať a nevidím tady žádný nějaký cíl. Čili prostě asi dojet co nejdále. Máme na to 3 minuty. Tak jdeme do akce. Nevím, jestli to má nějaký háček, jestli se stane něco s tím vozem během té jízdy nebo ne. Zatím se to chová celkem dobře. Testuju novou kameru, mimochodem z kokpitu. S odděleným tím volantem, který značně rozptyluje tím, že nefunguje úplně správně, jak by měl, respektive to jeho otáčení oproti vám.
bylo, tady vůbec nevidím, tady nějaká rychlá pasáž. Ono se to zdá jako spousta času, ale nakonec to tak nemusí být. Oh, tak tady mě to trošku překvapilo. Tady mě to trošku překvapilo. No, jsem v půlce cesty. Času máme ještě relativně dost. Stěrače stírají. To je dobrý. To je základ každého auta. Stěrače stírají. Bacha, trošku to pletivo podsucháme. Chtělo by to i tady nějakého spolujezdce, než aby ho normálně v RZ-ách nějak moc vnímal. Občas se na něj nedokážu soustředit, ale pomůže samozřejmě, tak nějaký podvědomě něco slyšíte. Tady, když ho nemám vůbec, tak je to zvláštní pocit. Ale blížíme se k tomu cíli. Minuta a půl dokonce to by neměl být problém, měli bychom to zvládnout, i když ta žlutá čupka může být minimum a my musíme ujet co nejvíce, takže nevypouštějme to. Přeci jen. Ty vole. Já jsem věděl, že do toho skoku nemůžu jít naplno, protože... Tak to si děláte srandu, ne? To tam někdo nachystal schválně na mě. A je to průser. Teď jsme se tam nějak sekli. Tak dobře to bylo rozjeto. A tak se to celé zprasilo. Normálně tam byl prostě normálně schovaný úplně takový nějaký šílený hrbol, na který jsem nejel, a pak se tam to auto do něčeho zaháklo a bylo po srandě. Jako myslím, že to minimum jsme splnili, ale nebude to asi kdo ví jak sláva. Kdo ví jaká sláva. Otázka, jestli nemáme fakt dojet v tom čase úplně do cíle. Protože to bych 100% nestihl. 17 sekund dokonce. Blížíme se, ale neznám to tady absolutně. Nevím, kde mě čeká jaká zrada ještě. Třeba tady to vypadá, že netuším, OK. Tak schválně. Budeme mít splněno, jsme v zeleném. 92%, čili dopadlo to dobře i přes nástrahy a vůz se choval v pohodě celkem. Neřídil se špatně, kondice auta plus 0, asi je na maximum. To se hodí spíše asi potom v průběhu sezóny, tady na úvod sezóny. To asi nemá vůbec žádný vliv, si myslím. Hleda, že byste to nesplnili, ale... Okamžitě jsme selhali s tím týmovým cílem, protože morálka automaticky hned klesla na minus 5. I když jsem v podstatě splnil, co jsem splnit měl, takže... To je velice fair, to je velice fair opravdu od té hry, super. Také nás čeká ještě trénink, a to hnedka dva po sobě. Nevím bohužel, kdy přesně nás čeká nějaká první rally, to tam v tom kalendáři nevidíme, ale říkám si, že na úvod bychom potřebovali získat co nejvíce zkušeností, co nejvíce těch vývojových bodů, i za cenu toho, že zaměstnanci budou unavení, takže dva tréninky po sobě dáme a uvidíme, snad to přežijeme, a snad tam bude ještě čas na odpočinek. Jdeme na to. 38 na zlatou. Tak uvidíme. Jak se to povede. Na první pokus předpokládám asi ne. Tady jsou samé takové ty pravouhle. Ostré. To jsme myslím užili něco podobného. Jestli ne, to stejné. To bychom snad zvládnout měli. A lehce přes ručku. Nic extra. Ty vole, aha, já jsem... Se čuměl úplně špatně, já myslel, že budeme zatáčet doprava, to mě trošku překvapilo, tak nevadí. A teď zjistím, že jsme o 20 sekund pomalejší, kolik máme? 37, 38, zatraceně. Stříbro, to není dobré. To budeme muset zlepšit. A to nevypadá na moc zlepšení. Je to tam 37,8, těsně jsme to zvládli, máme zlato. Tak sypte se peníze, sypte se zkušenosti, všechno. Potřebujeme teď body, tím, že jsme už na levelu 19, tak ty levely naskakujou teď dost pomalu. Kondice auta se nám zhoršuje, takže to je novinka, která je ve VRC 2, čili to v předchozích kategoriích nebylo, takže tady je super, že si dáme trénink, že získáme nějaké zkušenosti, jenomže tím dojebem auto.
a to potom nebude schopné v té rally závodit. Takže tady bude muset neustále dělat tu údržbu, jenomže také musí být k dispozici. To uvidíme, jak to bude vůbec fungovat v tom kalendáři. Ještě tady máme jeden trénink a ty vole, tady je rally Monte Carlo. Já to nemůžu tím tréninkem dalším si to auto zničit. Já teď budu muset dát odpočinek. Odpočine si auto i zaměstnanci. Protože to auto nemůžeme dojebat ještě více. Ono by to mělo být opačně, tam by měl být trénink a pak ta údržba před rally. Protože no, tak tady měním názor, čeká nás rally Monte Carlo. A ať jsme radši připraveni a uvidíme potom během sezóny, jak se to bude vyvíjet, ale vypadá to na pořádně náročnou sezónu. Nejtěžší ze všech zatím. Tak uvidíme, dámy a pánové. Je to tady. Je to tady. Úvod sezóny. Čeká nás 6-kilometrovka a 6-kilometrovka. Nemáme použít hardy. Čili pokusíme to splnit. Pojedeme na softech. Počasí by mělo být alespoň prozatím dobré, v pořádku. Žádný déšť, uvidíme, jestli se nepřižene během té RZ-ty, nemáme tak dobrého meteorologa, aby nám to vše ukázal. No a snad jsme ready a nesmíme to auto příliš zničit, protože to bude důležité asi pro tuto sezónu. No a získat 20 000 potřebujeme, získali jsme zatím 3800, takže potřebujeme dobrý výsledek v této rally. Držte palce, jdeme na to s novým týmem, nová sezóna. Krásný pohled. Na zdejší oblast. Začínáme v nějaké té vesničce. Mimochodem máme parádní auto. Strašně se mi líbí tento Hyundai. A jestli jsem viděl dobře, máme švédského spolujezdce. První etapa, první RZ. Jede se na věc. Pro jistotu rozsvítit. Kdyby náhodou. Jdeme na to. Vidíme, jak se to bude chovat na asfaltu. Zajímavě. Vypadá to, že je takové hodně citlivé. Wow, ty vole, masivně citlivé. A ještě nevím, jestli to je dobře nebo špatně. Jako sedí. Ale ty korekce toho směru můžou být jenom minimální. Ty vole. OK, tak ruční brzdu nemůžu používat na asfaltu s tímhle autem. To byl jemný dotek ruční brzdy a kouslo se to, jak kdyby vás kousl kuň do zadku. Ty. Ani jsem si nevšiml, jaký jsme měli rozestup po první mezičase v tom prvním sektoru. Neníčí to auto. Pořádné skokánky. Vracečka zase. Nevím, jak k ní přistoupit, no. Opět jsem použil ručku, ale tak opravdu přiťukával jenom. Bacha na ty šutry. Ty vole. To je to, jak mi každý říká vždycky, ty vole, proč, když jsou ty skoky, proč nejezdíš úplně na plný plyn? Ty vole, i když člověk jde na půl plynu, tak po tom skoku se udržet potom na cestě je skoro nemožné, protože hnedka za tím skokem jsou většinou zatáčky a nějaké bariéry a překážky a zrady. To opravdu nevím, jak je možné jezdit takové skoky na plný plyn. To je vražda. Musím jet, jako já jsem většinou opatrný, ale tady musím jet až příliš opatrně. Nelíbí se mi, jak strašně divně citlivé je to auto. Jo, aha, my jedeme do kopce. Fajn. Nevím, jestli se nestalo něco s nastavením volantu. S poloměrem otáčení, když na té šotolině se to chovalo normálně v tom testu, to na tom asfaltu tady je najednou taková rapidní změna. A s tím Citroenem tak jsme takto určitě neměli. Zdá se, že s tou Hyundaikou budu mít masivní problémy ve vracečkách. Což je škoda, protože jich je hodně, zvlášť Monte Carlo. Ale klid. 4 sekundy, to není špatné. To není špatné. Ty vole.
on right 3, 20. Left 3 over crest, break 20. Half in right. To zase... Wow. No, tak to je průšvih. Něco mi tam úplně katapultovalo a nebyla to ta ruční brzda, tam musela být nějaká divná nerovnost v té zatáčce. První rally v Monte Carlo, tam je cíl neudělat velkou ostudu novému týmu. Nezničit ten vůz a dojet aspoň na bodech. Poslední úsek, to uteklo velice rychle. Tady už je někde cíl. Ty vole! A přehnal jsem to z rychlostí, úplně mi to vyneslo. Tak. Páté místo. Není to špatné, není to špatné. Sarrazin opět vede, Benito Guerra druhý, Mats Osberg až čtvrtý, to je nezvyklé v jeho podání. Pětka je v pohodě, na to, že jsem tam měl nějaký problém, budu si muset zvyknout. Je to zajímavé, fakt velký rozdíl mezi tím, jak se Citroen choval na tom asfaltu, jak se chová tato Hyundaika, čili je to propracované celkem, když i mezi vozy v podstatě stejné kategorie mohou být takovéto rozdíly. A to asi i díky těm upgradeům v té kariéře a různému stavu vývoje těch jednotlivých vozů a týmu. Každopádně vstup slušný, pojďme dále. Nestihl jsem to zpozorovat, kdo to byl, jestli to byl Östberg. Možná ano. Tady je náš stroj, tady už to světlo budeme určitě. Anderson je náš tady. Nový kolega, tak už známe jeho jméno, aspoň 6 kilometrovka, další převýšení 300 metrů. Smívá se, jedeme na to. Pojďme rozsvítit světla, pojďme to nažavit a jde se na to. Pneumatiky 76 poškození, nebo jejich stav aktuální. Tyhle, tam je nějaké náledí snad, protože takhle jsme končili tu minulou RZ-tu a... Tyhle, my ji pojedeme celou zpátky. Teď jsem si nevstihl všimnout toho názvu, jestli je to Lucerám Reverse, nebo jestli je to jenom kousek nějakého úseku, který pojedeme stejný a pak se někde rozdělíme. Vidíme, jak se to bude z kopečka chovat na brzdách a s tou ručkou a tak dále. Ty vole. Já jsem věděl, že se to stane, blížilo se to. Už jsem nestihl zareagovat, tam jsem viděl, jak ta skála vyčnívá a jenom jsem doufal, že to bude prostě výše nad autem. Trafilo mě to. Nepřibylo nám té ledovky na té cestě? Se mi zdálo, že předtím byl ten asfalt takový čistší, ale to se mi možná jenom zdá. To byla ta vražedna, tady nás to předtím úplně seklo. Pořádný drift nechtěný. Ani nedýchám. Strašně uzoučké. Ale nedýchám a asi to pomohlo. Druhý sektor vyšel dobře a dostávám se do čel...
Moc, moc. Right too short, into left too short, opens. Into left 4 short, into right 4, 80. Hairpin left, don't cut, 80 kinks. To byla jak wysawać. Hard break, the hairpin right, don't cut, into left 3 narrows, over bridge, 30. Left 3 short, 30. To je normálně jak posilovna. VRC9, některé ty RZ-ty opravdu si u toho zacvičíte. Je to celkem náročné. Další mezičas. Bez chyby zatím navyšujeme ten náskok, který máme. Pozor, nebezpečí. Nebezpečí, nebezpečí. Nevidím tam. Co se ten vysavač? Si zvykám i na ty vracečky relativně. Já myslím, že jedeme kompletní reverse, že nejedeme úsek a kompletní zpětnou RZ-tu. No ale, tak pojď, prosím. To bylo, když se propadal do pekel. Ztratil jsem to, co jsem měl, plus to, co jsem si najel během toho úseku. Tam jsem bohužel nestačil už podřadit. Měl jsem tam na trojku a to samozřejmě zabilo to auto. To je neskutečné, jak je to tady nerovné. To je úplně tak zvlněné ta cesta. Tady už je to trošku lepší. A strašně dobře, což je v tomhle případě špatně, to auto reaguje na ty změny povrchu, a což je paráda, protože to neplave po té cestě rovně, jako byste jeli krásně na letišti někde po rovince. Jsme v cíli. Myslím, že by to mělo být dobrý. A je to víc než dobrý. 10 sekund náskoku. Tak má to v sobě. Má to v sobě ten Hyundai. Mýma rukama to asi úplně nebylo. A to stačí i na průběžné vedení před Sarazinem. Tak dobře, ta zpátečka vyšla přece jenom lépe než ta původní RZ. A uvidíme, co ve druhém dni nás čeká a nemine. Kromě oprav. A deště. A 20-kilometrové RZ-ty Labolen Vesuby. Tak to je mazec. Tak to je mazec. A máme připravené vetky i na tu první. Na tu Alnier Saint-Devaluy. I když nám to ukazuje, že začátku déšť nebude, takže musí potom déšť přijít. No tak tady by se nám ten meteorolog hodil, protože to je... No vlastně ne, co to kecám. My máme nasazeny vetky, protože samozřejmě je to v jednom dni. To znamená, že to, co nazujeme na první, musíme mít na druhou. Takže my musíme přežít na suchu, na vetkách v první RZ-tě, aby nám vydrželi do té druhé, což není možné, protože na suchu se musí uškvařit ty pneumatiky do mokra. Tak tady máme volbu, jestli nedát rovnou suché pneumatiky hardy. A potom doufat, že to přežijeme na té ledovce, na tom mokrém dešti. Ty vole. Nevím. Pojďme se podívat na opravy. Auto totálně, ale totálně zdevastované. Takže nevím, jestli vůbec mají nějaký efekt ty upgradey, té spolehlivosti, protože s tím Citroenem jsme neměli vůbec žádné. A tady máme skoro všechny, úplně hromadu jich máme. A přitom jeden, dva nějaké doteky a mám auto úplně totálně na šrot. Takže asi... Jakoby jsou zbytečné ty upgradey, je zbytečné tam investovat, protože to stejně nemá žádný efekt. Výměna tlumičů půl hodiny, takže to nemá smysl, to nemůžeme, budeme to muset přežít bez toho, protože tím pádem bychom nestihli opravit nic jiného. A musíme se dostat aspoň na nějakou použitelnou hodnotu, zkusíme se dostat aspoň na 85 se vším. Řazení bych rád měl na 90, aspoň řízení také důležité. Karoserie kašlat, všechno ostatní kašlat, narázníky kašlat,
No a tlumiče a brzdy hold smula, no. Půl hodiny nemáme opravdu, abychom tomu obětovali. Takže zvedneme vše ostatní, co nejvíce to půjde, abychom neměli žádnou penalizaci. Což je úplně tak teďka na hraně. A už jsme jenom na 14 tisících, už jsme jenom na 14 tisících. Peníze mizí velice rychlým způsobem. No a ty pneumatiky, no. Já nevím. Nevím. Necháme doporučené vetky a aspoň si to vyzkouším, aspoň uvidíme, jakou mají životnost za sucha. A v jakém stavu budou do té druhé RZ-ty. Myslím si, že obě varianty jsou špatné. Prostě tady není dobrá varianta a musíme to prostě přežít. Prš, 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 prš. Sluníčko, schovej se, my potřebujeme, aby pršelo. Aby bylo mokro zatraceně. Jestli máme přežít tady. S Andersonem. A to je navíc skoro 8 kilometrovka, to je taky celkem dlouhá etapa. RZ-ta, zatraceně. A s poškozenýma tlumičema je 30 km. Myslím, že to nedojedem. Vidíme, jak se vůbec ty vetky budou chovat na tom suchém asfaltu. Opatrně. Klouže to. Chceme pozvolna, protože ty pneumatiky musí vydržet co nejvíce. A budeme doufat, že postupně přijde nějaký déšť. Protože jsme viděli jenom úvodní počasí, neviděli jsme, jak to bude probíhat dále. Na to nemáme zatím dobré meteorologii. Totálně se tam ta celá cesta usekla. A okamžitě úplně masivní ztráta, 7 vteřin. Otázka, kdo má jaké pneumatiky a kdo se bude smát naposled. Tak náskok, který máme z předchozích dvou RZ, už je v čudu. Tady neosekáme, doufáme lidem baráky. Ty vole. No zatím šílené. 95% pneumatiky po pár zatáčkách od startu. Tak tady jsem byl milimetr od pádu do propasti. Ty pneumatiky tady budou brečet v těch vracečkách. A jak říkám, prostě musím jet pozvolna. A hledět na to z dlouhodobého strategického hlediska. A pokud oni nazuli softy, tak potom na té 20 km za deště budou trpět. A tam bych mohl mít převahu, ztrácím 10 sekund. Dalo se s tím počítat. Jsme skoro v půlce a máme 90%, to bychom, kdybychom 80 měli na startu té druhé etapy, tak to možná přežijeme, možná. Ale spíš ne. Už chci cíl. Yes, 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 kapky neště! Kapky neště tady máme. Paráda. To jsme potřebovali. Stěrače. Teď to ale bude namrzat ten povrch. Což asi taky nebude nejlepší. No. Takže to ještě více čas opět ztrácíme. Tady zdá se ostatní sviští parádně. To auto zničím normálně, než tam dojedem. Milimetry teď scházely. Wow, by to bylo nedotačivé jako kráva. Flat left 100.
škrtol jsem tam 86% pneumatiky. Shit! Wow, 20 sekund v čudu. Obrovský rozdíl proti té předchozí RZ-tě. No a tady si za to můžu sám. Pneumatiky přežijou tuhle RZ-tu. Aspoň pár sekund bych stáhl. Nebezpečí, nebezpečí, nebezpečí. A zase zatracená vracečka. Zase vracečky do kopce. Cíl 200 metrů. Aha, jasně, ještě tu dají jednu. Bylo jich tu málo, dejte tu ještě tři. Fuj, jsme v cíli, nesešrotoval jsem to auto úplně. 10. místo, obrovská ztráta, neskutečně. Neskutečně teďka jeli mi soupeři v téhle RZ-tě. To opravdu nevím, co posnídali na ten druhý den. Ale nevím, asi Red Bull. Pojďme se podívat, jak to vypadá v celkovém pořadí. Propadám se na 3. místo, 6. Christoffersen má velkou ztrátu na mě. Udržet top 5 v novém týmu, v nové sezóně byla by paráda, takže bojujme s Osbergem, máme skoro totožný čas po 3 RZ-tách, ale teď přijde ten pruser, teďka se zničeným autem, s autem s devastovanýma pneumatikama, musíme vydržet na 20-kilometrové RZ-tě za náročných podmínek na náročném Monaku. Wow. No jasně, proč by ne, hlavně, že nám hlásili, že má pršet a ono neprší. Je tady krásně slunečno, jako by se nic nestalo. No, tak tady vidíte. Déšť, který měl přijít, nepřišel. Doufám, že začne pršet okamžitě po startu. S tím jsem nepočítal. Jde se na to, co nejméně chyb. 20 tuhých kilometrů před námi. Déšť nikde. Podmínky absolutně nevhodné pro tyhle pneumatiky. Klouže to jako kráva. Tady to mají... Opět, VRC je si mnohem složitější než třeba v F1, kde je stačí pár kapiček deště. Zajedete do boxu, přesujete na správné pneumatiky a jste v pohodě. Tady... Jedete s tím, co máte, a prostě poperte se s tím, ať už je to dobře nebo špatně. Tohle bude výzva, dojet do cíle vůbec, bude peklo. Ty vole, to miluju ty skoky do neznáma a ještě když je za tím skokem těsně nějaká obrovská propast, bez jakýchkoliv bariér, bez jakýchkoliv svodidel a vy prostě... Buď to přežijete, nebo to nepřežijete. Dobrý čas. Držíme se lídra. Mě by strašně zajímalo, já nesmím zapomenout se potom podívat po dojetí na to, kdo měl jaké pneumatiky.
Jo, tady je to peklo, to si pamatuju. Stále žádný déšť nepřichází. Už jsme na 70% poškození. A začíná pršet, tak jsem to přivolal, začíná pršet. To je dobře i špatně samozřejmě. Protože ono vám to s něčím pomůže, ale něco vám to přitíží, takže... Moc si nevybere tady člověk. Opravdu, ale ještě jednou musím zmínit klobouk dolů před vámi. Jsme spolu jezdili ten multiplayer. Jezdíme, respektive. Uvidíme, jak to budu stíhat. Kdy opravdu já jedu, ty vole. Sevřené půlky, přilepený za tím volantem, smrt v očích. Úplně si říkám, jak jedu vražedným tempem, že už lépe to prostě neprojedu, ani kdybych se rozsekal. A pak tam vidím, že někdo tu RZ-tu zajede o 2 minuty rychleji než já. Říkám si, jak? Takže klobouk dolů před vámi. Druhá RZ-ta dopadla. Já furt to budu říkat špatně všechno. Míchá se mi to dohromady. Druhá etapa, ten druhý úsek zatracený. Dopadla dobře. Jen takhle pokračovat. 66% pneumatiky. Bude to čím dál tím horší. Vidíme, jestli ten déšť nějak ještě zhorší. No já tu ručku musím hodně přimačkávat s tou Hyundai, nemůžu to prostě... co to bylo? Buď nějaká nerovnost, nebo už nějaká kaluž, které jsem si nevšiml. Já mám pocit, že tam jsme předtím jeli v té RZ-tě nahoru do toho kopce a teďka tady jedeme jinudy, opět další kaluž. Tam už to začíná stříkat všude kolem nás, ty kaluže už tady začínají objevovat. To bude mazec. A tohle už je taky mazec, protože už nám chcípají i brzdy, kromě toho, že tlumiče jsou v háji a pneumatiky jsou v háji. Tohle je boj o přežití, tohle není rally, tohle je boj o přežití, survival. Ale je to úžasné. Úžasné. Držíme se, to je těsná bitva. Ty skaly, ty převisy těch skal jsou úplně pekelné. Teď jsem málem do jednoho vyjel zase. Protože ta cesta je sama o sobě dost úzká a ještě když vám tam ční převis z hora a tím pádem ještě musíte počítat s menším místem, než které tam máte, ale mozek se vám upíná na tu cestu, který a říká vám, jo ty vole, tam se vlezeš, ale ve skutečnosti si tam nevlezeš, protože tě trefí skála do střechy někde, tak je to masakr. Čtyřka, tak tady jsem to zadusil, nevím proč jsem měl na čtyřku. Jsme skoro v polovině téhle dlouhatánské RZ-ty. Stále nám prší. Už máme i problém s motorem. Máme problém s motorem, svítí nám oranžový motor. Auto nám umírá. Nevím, k čemu máme všechny ty upgrady, když nám to auto chcípá pomalu ještě rychleji než ten Citroen bez upgradeu. Že by ten Hyundai byla taková plečka. Doufám, že jedu správně. Pochopil jsem správně. Titan 50.
Tohle nebyl špatný úsek, to by mohl být dobrý čas, ale neříkejme ho, dokud jsme nepřeskočili. Yes, potvrdilo se má slova. Teď někdo spadne do propasti. Když se teďka už nevšimnu a najedu do ní a šplíchne to, se vždycky leknu. Teď je myslím tempo relativně slušné. Bez nějakých větších problémů. Patrně. Jo, máme ještě polovinu před sebou, 49% zadní pneumatiky. Holky. Holky, vydržte. Jasnička, zdravíme. Chtělo by to nějaký svařáček. Bustík. Ne, nezastavíme se tady. Spolu jezdec říká, že máme pokračovat, tak se ho... Poslechneme ho. Bacha, doleva, ne, doprava. Navýšili jsme náskok. Dva solidní úseky. Trošku širší trať výjimečně, ale to asi nebude mít dlouhého trvání. Sjíždím volant ze stolu, paráda. Tedy jak si není moc času to korigovat. Já chci rovinku nějakou, dejte mi rovinku, rychle. Tyvo, co to je? Kde to jsme? Nějaký skanzen. Tady svištíme pěkně. To byl nějaký pruser. Sníh, jo, jasně, sníh. A most. Snažil jsem se... Ty vole. Jeď. Do prdele. Jsem se snažil vyhnout té špičce a bohužel už jsem pak nevytočil ten most a potom se mi to celé zakouslo. Už jsem to nestočil. Asfalt. Turbo, všechno je všude, celý vůz nám postupně odchází do věčných lovišť. Ale blížíme se pomaličku. A navyšujeme náskok teďka. U první úseky to bylo strašně těsné, o desetinky a teďka tady získávám dost, zatímco ostatním asi chcípají ty pneumatiky. My jsme možná nakonec zvolili dobře. Já myslím, že přestalo pršet. Vypínám stěrače. 39%. Ty pneumatiky musíme chladit v těch kalužích. Kilometrů. Tohle je teďka úsek, odsud do cíle jako často nějaká běžná RZ-ta, co častěji jezdíme, ty 6-7 kilometrovky a my už máme za sebou 15. No myslím, že ta kondice toho vozu, ten nový ukazatel, ten nový atribut, který je s tím VRC 2 zpět, myslím klesne. Extrémně. Vůbec to nedrží, ale to by se dalo čekat na zničených pneumatikách na sněhu.
Tady jsme zažili úplně všechny podmínky snad. Během této RZ-ty. Podívejte se, co se děje s tím náskokem, to je divné. Musí někdo z těch tobězců musel skapat a nedojet. Nebo co? Nebo jsem se s těma podmínkama vypořádal lépe, těžko říct, ale pozor. Ještě neříkej, hobelku si nepřeskočil. Pojďme si dojet pro dobrý výsledek, nezničit ten vůz, který už je tak zničený a myslím, že nebude v našich silách ho opravit. Do dalšího závodu, jestli to takto bude nějak fungovat s tím maintenance. Zdálo se mi to, nebo že začíná sněžit. 3 kilometry od cíle. A zase asfaltík. A je to tam. Z toho se asi nevyhrabu. Pojď. To bylo špatné. To se nemělo stát. A ne před cílem. Teď to bude kritický úsek. Auto už odmítá. Auto už odmítá dále pokračovat. Pneumatiky také. Dosloužily. A ještě nás tady čeká vražedný vracečkový úsek. Myslím, že dojedeme jenom na rávkách. Ale náskok se neustále zvětšuje, já už jedu snad jako jediný, nebo co? To přece není možné. Ten je s celou rally, to bylo vyrovnané a teďka od poloviny, to je poslední. Ještě, že je to poslední RZ, protože nevím, kdo by opravoval to auto na další RZ. A kolik času by to zabralo? 2 kilometry. Hlavně nedostat defekt. Snad máme rezervu sebou. Myslím, že v nějaké hře si šlo i nastavit, kolik to ta rezerva. Jestli vy vůbec chcete, to bylo asi v Dirt Rally. Teď už vyloženě opatrnost. Vyloženě 100% opatrnost. Netřeba tady riskovat a hrát si na hrdinu. Klidně šnečím tempem projedu do toho cíle. To se s tím vůbec nedá jet. To se nedá řídit. Ty vole. 200 metrů. Cíl. Yes! Přežili jsme peklo a přežili jsme peklo vítězným způsobem. Sarazin úplně odpadl, ztratil minutu, je až šestý. To není jeho zvykem, ten musel mít nějaké problémy. Kde jsou tady nějaké ty zatracené pneumatiky? Tire choice. My jsme jeli na stejných pneumatikách. Všichni jsme zvolili stejně, to vypadá. Zdá se. A to je ta poslední. A co to je? To je part, to jsou opotřebení součástek. Když se podívám.
Byli tam někteří, kteří na tom byli hůř, zdá se. Někteří mnohem lépe než já. Tady už se v tom ztrácíme. No. Pojďme se podívat. Celkově by to mělo být snad, doufejme. Vítězství. Yes, je to tam. Nakonec docela přesvědčivé, i když jsem se přesvědčivě vůbec necítil. Ale beru to, beru to, bude to brát i Hyundai. Osberg druhý, Sarazen třetí, Benito Guerra čtvrtý, pátý, Alberto Heller. A tady naše nová mašina na stupních vítězů, teda na stupínku jednom vítězů. A tady také jsme osamocení, jsme sobci, no, nechceme tady nikoho na druhém, třetím místě, oslavíme si to sami. Oni přijedou až po nás potom. My si teďka užijeme svou chvíli slávy. Premiéra povedená, náročná, ale krásná, úplně úžasná, těžké podmínky, dlouhá RZ, jelo se to skvěle. No a 25 bodů plus to byl Power Stage navíc, takže 5 bodů bonus, což je skvělé. Sarazinovi to bude chybět, ty zatracené body, o které tady přišel. A uvidíme, co Osberg ještě bude říkat. A v pořadí konstruktérů tady vidíte, že také vedeme v celkovém součtu. Dobrá práce, bojujeme, bojujeme, bojujeme a teď uvidíme, co ty prachy a poškození nějaké případné, co se bude dále dít. Vydělali jsme potřebný počet peněz, abychom splnili ten cíl, reputace nám se zvedá, kondice auta, minus 35, morálka, dobře, splněn cíl, takže ještě za to něco získáme, yes, máme i nějaký ten levlík nahoru, reputaci s Hyundaikou, nový mechanik, nový meteorolog a velice kvalitně vypadají, ale drazí budou. No bude se muset vyhazovat brzy. Tak dámy a pánové, jsme zpět v naší centrále, v naší továrně. Budeme moci upgradeovat náš stroj, náš tým. Uvidíme, co zaměstnanci, na vše se vrhneme, ale vrhneme se na to v příštím díle. Pro dnešek to bude vše. Level 22, vedeme šampionát a čeká nás další rally. Tak uvidíme. Já se s vámi loučím, děkuji vám za pozornost, to tak, pokud se vám video líbilo, sdělte mi také vaše nějaké zkušenosti s rozjetýma kariérama, jak se vám daří, ve které jste momentálně kategorii, jak bojujete, co za další překvapení mě tam čekají, co se týče nějakých změn, třeba po přestupu do jiné kategorie, nějaké nové featurey hry, nějaké nové funkce, změny, pište a já se s vámi loučím, mějte se krásně a brzy naviděnou, naslyšenou.